Ahoj, vítám vás na svém kanálu. Dneska si ukážu unboxing tady z M-Audio Axiom R32 Mini. Je to MIDI kontroler pro ovládání jakýkoliv DAV, Digital Audio Workstation. A podíváme se do bedny. Tak, tady máme USB kabel. Tak, tohle to dáme nejdřív stranou. Tak, tadyhle je program od M-Audio, je to Ignite, program na tvorbu hudby. Ten je zdarma k tomu, kód ke stažení. Pak jsou tady reklamační předpisy a pravidla. A tady je manuál k M-Audio Axiom R32 Mini. Tak a tady je Ableton Live 9 zase. Opět kód ke stažení. Tak, tady máte 32 kláves. Mačkaj se příjemně, lehce a reaguje i na sílu stisknutí. Tady máte 8 potenciometrů, které jsou vlastně k nastavení hlasitosti různých jakoby equalizérů a tak. Pak tady máte tlačítko, který slouží tady pro ty drumpady. Máte jich tady k dispozici 8 a tím tlačítkem to vlastně přepínáte na druhou část a budete jich mít vlastně k dispozici 16. Tady potom vlastně máte přepínání mezi FX, volume pro potenciometry. Tady v této oblasti máte navigační šuliky a tady máte potom editační a stopstein knoflík. Tak a protože tady máme 32 kláves, máte tady dva tlačítka na změnu oktáv, abyste vlastně rozšířil celý piano. Tady máte pak stop, play a record pro ovládání vaší DAV. Tak, tady máte USB port. Takhle vlastně připojíme USB kabel a druhý konec do počítače. A z druhé strany je dírka na zámek. Tak dámy a pánové, to byl celý unboxing, doufám, že se vám to líbilo. Dejte mi tady palec nahoru nebo dolů, napište mi komentáře. Jestli máte otázky, tak je tam taky napište, já vám to hnedka zodpovím. Co ještě říct, podívejte se hlavně na Facebook, teď jsem představoval svoje studio. Máte tam fotky, videa, vše, co budete chtít. Mějte se.